Dnes vám ukážu ptáčka, který vypadá jako plyšová kulička s dlouhým ocáskem a velmi krátkým zobáčkem. Seznamte se s mlynaříkem dlouhoocasým. Mlynařík je jedním z našich nejmenších ptáků. U nás žijí dva jeho poddruhy. Mlynařík dlouhoocasý severoevropský, který má hlavu celou bílou, a mlynařík dlouhoocasý středoevropský, na jehož hlavičce nad okem je výrazný tmavý pruh. Oba poddruhy se mezi sebou i kříží. Ukážu vám oba jeho poddruhy. Severoevropského jsem pozoroval na naší zahradě a středoevropského při procházkách v okolí. Mlynařík se nejhojněji vyskytuje ve světlých vlhkých listnatých nebo smíšených lesích s hustým podrostem. V tomto prostředí se pohybuje velmi nenápadně. Největší šanci k jeho pozorování máme na podzim po opadu listí a také v zimě, kdy se mlynaříci sdružují do početných hejn. K nám na zahradu zalétává v zimním období, kdy hledá něco k snědku. Většina populací je stálých, některé severské však na zimu migrují na krátkou vzdálenost. Jeho zpěv je tichý a nevýrazný. Obě pohlaví jsou zbarvena stejně. Mladí ptáci mají tmavé opeření po stranách hlavy. Hejnka mlynaříků se vyznačují neobvyklou pospolitostí. Jakmile jeden nebo dva ptáci přilétnou na jiný sousední keř, všichni ostatní je okamžitě následují. V přírodě se živí především vajíčky a larvami hmyzu, které sbírá ve větvičkách dřevin. Sbírá také pavouky. Na jaře požírá mladé pupeny a různé plody, v zimě i semena. Je velmi čilý a obratně šplhá i po velmi tenkých větvích. Jejich hnízda jsou umělecké stavby. Je to oválný elastický domeček s jedním vchodem. Jeho silné stěny jsou nejčastěji spleteny z líka, mechu, lišeníku, chmíří z odkvetlých topolů, peříček a travin. Navíc z vnějšku je hnízdo maskováno kousíčky kůry, větviček a podobného materiálu, takže splývá s okolím. O mláďata mohou pečovat i jiní dospělci než jen jejich rodiče. Jsou popsány případy, kdy se na krmení jedněch mláďat podílelo až 6 jedinců, kteří z nějakého důvodu neměli svá vlastní mláďata. Nebo to jsou také mláďata z prvního hnízdění. Tak to byl mlynařík dlouhoocasý. Jestli se vám moje videa líbí, dejte si odběr. Přejeme vám zajímavá pozorování a buďte hraví, ať jste zdraví. Ahoj!